Věděl jsi, že když půjdeš na bar Boxburg, že to je největší komunita na MH, tak vás to spavne a doporučuji fakt sem přijít, protože je tady hodně lidí, jak vidíte. Máte tu fakt hodně lidí a jako nechcete tady bydlet kvůli krádeži, tak to se nemusíte bát, protože tady je přísný zákaz krádeže. A když vám někdy něco ukradne, tak se to bude řešit, že ten, kdo to ukradne, jako vám něco, tak dostane ban na server. Třeba až na 5 dní. A nebo když bude fakt hodně krást, tak dostane permaban. Takže už se nikdy nepřipojí. Tady prostě máte. Tak doufám, že se vám tento short líbil. Užívejte a zatím čau.